Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Tady se jedná o rozhodování, zda jsou přímky kolmé. To ještě nemám dostatečně procvičené. Takže interaktivní cvičení, jdeme na to. Přesuňte na správnou váhu. Aha, to, co je pravda, jde sem, to, co není pravda, jde sem. Jdeme na to tak, že beru si tenhle salám, přímka A je kolmá s přímkou B, no tak to teda ne, ty jsou rovnoběžné a to mám tady, přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Váha zasvítila, čili ani, že jsou různoběžné, není pravda, tak to dám sem. Přímka B je kolma s přímkou C. Takže tady je pravý úhel. Přímka B, přímka C, to je pravda. Čili když je pravda, že jsou kolmé, tak nebude pravda, že jsou rovnoběžné, ale pros, pozor, oni jsou různoběžné. A ta speciální vlastnost, že jsou ještě navíc kolmé, to už jsme na tu váhu položili. Takže i Přímka B je různoběžná s přímkou C, je pravda, ano, váha zasvítila. Přímka A je kolma, pravý úhel je zde s přímkou C, tak toto je také pravda. Ale když je kolmá, nemůže být rovnoběžná, ale pozor, když je kolma. kolmost je vlastně různoběžnost, takže i přímka A je různoběžná s přímkou C. Bez bezva. Jdeme dál. Teď bych to zkusil malinko jinak. Já zkusím vybrat všechno, co je pravda. Tak, vemu to tady od toho místa. Přímka E, přímka F svírají pravý úhel, takže přímka E je kolma s přímkou F. Tak, tohle je pravda. Když jsou kolmé, tak jsou vlastně i různoběžné. Taky pravda. Tak, to by bylo asi všechno. Jdeme sem do, do toho místa. Zde se protíná přímka D s přímkou F. Takže jsou. Když se protínají, zde je průsečík, tak znamená, že jsou různoběžné, ale pouze různoběžné kolmé a už vůbec ne rovnoběžné nejsou. Jdu do tohoto místa, kde je průsečí přímky D s přímkou E. Takže jsou různoběžné, ale už nejsou kolmé a rovnoběžné taky. Ne. Takže tohle všechno. Dám sem dlesem na váhu. Vybral jsem pouze to, co je správně fajn. Já si myslím, že už jsem si to trochu procvičil, to vyhledávání kolmosti, rovnoběžnosti a různoběžnosti. Vrátím se do cvičení a podívám se na Ačko. Tak, co tady mám? Přímku A, přímka B, přímka C. První možnost A, přímka A je kolma s přímkou B, no tak to ani náhodou. Ty jsou rovnoběžné, takže touto možností se dál zabývat nebudu. Přímka C je kolma s přímkou B. Tady budu pokračovat dál. Přímka C je kolma s přímkou A. Ano, tady je pravý úhel. Je to pravda? Výborně. Jdeme dál. Tak, vemu to po pořádku. Přímka K je kolma s přímkou M. No, různoběžná ano, ale tady žádný pravý úhel není, takže pokračovat dál ani nebudu a pokračuji druhým řádkem. Přímka M je rovnoběžná, ano, s přímkou L. Přímka K je různoběžná s přímkou L. Opět to, ta spodní možnost. Ano, správně. A poslední. Tak jak pak to tady je? Přímka P je kolmá s přímkou O. No tak to teda ne. Kdyby tady bylo rovnoběžné, to beru. Další už nebudu ani zkoumat. Půjdu do druhého řádku. Přímka P je kolmá s přímkou K, pravý úhel je zde, ano. Přímka O je kolmá s přímkou K, ano, pravý úhel je zde. Takže opět ta druhá možnost. Bezva. Takže na cvičení a na tomto cvičení jsem si trošku, jsem se trošku procvičil v určování kolmých přímek, vím, jak je poznat, vím také, že to jsou různoběžky, no a určitě si je nepletu s rovnoběžkami.